Základní pojmy. Charakterizujte ekonomii jako společenskou vědu a její základní východisko. Ekonomie. Je věda o tom, jak lidé a společnost rozhodují o využití vzácných nebo omezených zdrojů, výrobních faktorů, jako jsou půda, kapitál, lidé a technologie nebo stroje, které mají alternativní možnosti vyrábět různé komodity, například pšenice, oděvy, silnice a jejich rozdělování pro současnou i budoucí spotřebu všech členů společnosti. Ekonomie je společenská věda, která vychází z reality ekonomického života společnosti. Získané závěry využívá v praxi. Ekonomii dělíme na Mikroekonomii, která zkoumá chování dílčích ekonomických subjektů, to jest jednotlivců, domácností a firem. Řeší otázky například, jak se mění chování lidí při růstu cen benzinu jak se chovají firmy při růstu cen vstupů při podnikání a podobně. Makroekonomie, která se zabývá národním hospodářstvím jako celkem. Řeší otázky například, jakým způsobem zvýšíme HDP nebo co způsobuje v ekonomice růst inflace nezaměstnanosti a podobně. V makro a mikroekonomii se používají dva přístupy ekonomického myšlení. Za prvé pozitivní ekonomie. Představuje rozdíl mezi hodnotovým úsudkem a konstatováním faktů. Přistupuje k ekonomické realitě tak, jaká v současnosti je, a ne, jaká by měla být, jde o formálně logické myšlení. Cílem je popsat tuto realitu a hledat v ní zákonitosti jejího fungování, to jest, jak nejefektivněji dosáhnout ekonomických cílů. Za druhé normativní ekonomie. Naopak bere realitu jako východisko pro zobecnění závěru o ekonomickém vývoji. Charakteristickým rysem jsou hodnotové soudy. Cílem je vytvořit předobraz dokonalejšího ekonomického systému, hrát aktivní roli ve vývoji lidské společnosti. Jde o budoucnost a řešení je prováděno hospodářskou politikou státu, jde více o společenské myšlení. Základní ekonomické systémy. Životu a dalšímu rozvoji lidí bylo zapotřebí nalézt systém, který umožňuje spojovat jejich síly a efektivně využívat dostupné zdroje výrobní faktory. V historii jsme se setkali se třemi ekonomickými systémy. První. Zvykový tradiční systém. Jedná se o nejstarší systém, kde existovalo přímé rozdělování v rámci naturálního hospodářství. Naturální hospodářství vylučuje naturální směnu. Uspořádání bylo založeno na kmenových vztazích a dělba práce uvnitř malé skupiny lidí. Každý systém řeší tři základní ekonomické otázky. Co? Rozhodoval náčelník a rada starších, ti určili kolik a čeho se má vyrobit. Jak? Existoval omezený počet lidí i přírodních zdrojů, neexistovala mechanizace a co sami vyprodukovali, sami spotřebovali, aby přežili. Pro koho? Rozdělování bylo prováděno podle potřeb a schopností jednotlivců. Druhý. Příkazový systém. Co? Se bude vyrábět, rozhoduje malá skupina lidí u moci. Jak? Rozhoduje stát prostřednictvím ministerstev na základě plánu, jak rozdělí příslušné zdroje, v jakém množství a za jakou cenu budou vyrábět. Pro koho? Vhody jsou rozdělovány podle postavení, i když heslo znělo každému podle svých potřeb. V historii jsme se setkali s více společnostmi, státy například merkantilisté, fašisté, komunisté. Třetí. Tržní systém. Co? Rozhoduje strana poptávky, co je pro společnost užitečné a jak uspokojit potřeby. Jak? Rozhoduje strana nabídky. Výrobci s jakými náklady a za jakou cenu bude produkce na trhu prodávána. Pro koho? Ovlivňuje rovněž tržní hospodářství prostřednictvím rozdělováním, přerozdělováním důchodů. V současné době existuje smíšená tržní ekonomika, která vyžaduje státní zásahy prostřednictvím monetární politiky. Což jsou peněžní a úvěrová politika, dále fiskální politiky. To je státní rozpočet a důchodové politiky. Tu tvoří příjmy ovlivňování mest. Cílem politiky je udržet vysokou zaměstnanost a nízkou inflaci. Systémy se mezi sebou liší i vlastnickým uspořádáním. První možnost. V příkazovém plánovaném systému převládá státní společenské vlastnictví. V menší míře existuje družstevní vlastnictví a jen nepatrně vlastnictví soukromé. Druhá možnost tržním systému převládá soukromé vlastnictví a vedle něj existuje sektor veřejného vlastnictví, to jest například krajských zpráv, městských zpráv, ústředních vládních orgánů a tak dále. Tento sektor mývá různý podíl, ale existuje ve všech zemích. Dělba práce Při výrobě statků a služeb dochází k dělbě práce specializací a kooperací. Dělba práce je proces, ve kterém dochází k postupnému osamostatňování jednotlivých druhů činností či operací. Je přirozeným produktem společenské dělby práce a výroby. Z historie známe první přirozená dělba práce. Šlo o rozdělení pracovních činností mezi muže a ženy a jejím cílem bylo ušetřit si významně práci. Druhý společenská dělba práce. Jde o specializaci lidí při výrobě různých statků, například zemědělci, pastevci, později se rozdělují řemesla, například poslední vznikla sféra služeb. Třetí dělba práce v pracovních operacích. Vzniká dalším vývojovým stadiem, je založena na technickém rozvoji a specializaci, člení se na jednotlivé pracovní činnosti a výroba se skládá z mnoha operací například pečení rohlíků v období manufaktur až po vznik pásové výroby jako byl Ford nebo Baťa. Čtvrtý. Mezinárodní dělba práce je řízena mezinárodními principy a vzniká jako kterákoliv územní specializace. Je zapříčiněna nejen různými schopnostmi lidí a jejich preferencí, ale i přírodními a klimatickými podmínkami. Mezinárodní dělba práce má určitá specifika a směna je prováděna na základě absolutní a komparativní výhody. Výkonnost práce a výroby závisí na úrovni dělby práce a kooperací prací. Kooperace je součinnost prací, která umožňuje vznik statků, které jednotliví výrobci nejsou schopni sami vytvořit, například přehrady, auta, počítače a tak dále. Dělba práce je provázena růstem na úrovni produktivity práce, která přímo působí na růst výkonu v ekonomice. To znamená, že specializovaní výrobci dosahují vyšších výkonů. Produktivita práce je činnost lidské práce a měříme ji v množství produkce za časovou jednotku nebo výkony na počet pracovníků. Růst produktivity práce je založen především na využití dokonalejší techniky, zdokonalování organizace práce, zavedením dokonalejší technologie, metody, které představují způsob spojení výrobních faktorů. V případě méně dokonalé techniky je významným faktorem zručnost a schopnost výrobce. Intenzita práce je množství práce za časovou jednotku. Růst intenzity práce znamená, že roste pracovní úsilí člověka a tím roste výkon. Nelze zaměňovat pojmy produktivita práce a intenzita práce. Zvyšování intenzity práce je omezené fyzickými a duševními předpoklady člověka a může pouze do určité hranice. Naopak, překračování této určité hranice má nepříznivý dopad na pracovní sílu a kvalitu produkce. Potřeby. Jsou požadavky, které si člověk uvědomuje a pociťuje nedostatek, není-li požadavek splněn. Přání touhy člověka se stávají potřebami, jakmile je člověk v rámci svých možností může uspokojovat. Rozlišujeme potřeby. První hmotné. Materiální přirozené například jíst, pít, spát. A nehmotné. Duševní společenské třeba, láska, vzdělání, přátelství. Druhý individuální, týkající se člověka například bydlet, jíst, pít. A kolektivní, týkající se určité skupiny lidí, třeba silnice, veřejné osvětlení. Třetí existenční společenské, musí být uspokojeny na prvním místě. A luxusní jsou přání, která lze považovat za postradatelná. Potřeby jsou uspokojovány pomocí statků a služeb. Abraham Maslow vytvořil pyramidu, kde rozdělil potřeby podle váhy, kterou mají pro člověka. Stupně pyramidy stoupají od nižších potřeb k vyšším. Člověk, který uspokojuje potřeby nižšího stupně, usiluje o upokojení potřeb vyššího stupně. S rozvojem osobnosti a růstem kvality života se potřeby rozvíjí ve větší míře na vyšších stupních pyramidy. Statky a služby je vše, co slouží k uspokojování našich potřeb. Statky Jsou z různé věci, které uspokojují naše potřeby a říkáme jim výrobky. Dělíme je na Zá podle způsobu spotřeby Spotřební Tyto statky jsou určeny pro konečnou spotřebu například jídlo, kniha, auto. Dále pak kapitálové výrobní. Je o výrobní spotřebu například stroje. Za B. Podle dostupnosti. První, volné. Statky jsou volně dostupné v přírodě a můžeme je spotřebovávat podle potřeby, například vzduch, voda. Volné statky jsou omezené a proto je nezbytné statky vyrábět. Druhý, ekonomické. Jsou vytvářeny hospodářskou činností lidí, to je výrobou, která je založena na využívání a přeměně zdrojů. Třetí, soukromé. Ty jsou vyloučeny ze spotřeby ostatních lidí, jde o osobní statky. Čtvrtý, veřejné. Z jejich užívání nemůže být někdo vyloučen, například policie, školství, soudy. Služby. Jsou cílevědomé cizí činnosti, ze kterých máme užitek. Věcné. Ty jsou vytvářeny cizími lidmi, například čistírny, opravny. Osobní. Ty nás přímo ovlivňují například lékaři, kadeřníci. Statky lidé převážně získávají tak, že je nakupují ze svých příjmů, ale i zdarma. To jsou takzvané veřejné služby, které obdobně jako veřejné statky hradí stát ze státního rozpočtu. Veřejné služby jsou například infrastruktura, kanalizace, plynovody, osvětlení, parky.